jak schválně kolik bude mít. Ne, on mě viděl asi, co? Ne, neviděl. Samozřejmě, že má splashe do piče. Kamu jak hraješ zase. Co je za imbecele? Dělej, otevři ten ammo box. Ale pochybuju, protože jeho první tři zprávy bylo, že může nám toxit na děti. Aha, mu nejde permo rovnou. Měl time out, čekne ve sebe. Ne! Come on, ne. Nevím, jak mě ten týpek ani jednou nehytnul. A nevím ani, co se tady děje, píčo, co to je za tady tanec nějaký prostě. Kamo, co to tady? Ježiš, tady nějaký tryhard je blaj. Vydělal bys teď pronou. Nice, kokote. Utratil si 80 za skin, aby tě to byl content creator, ty nulo posrana. Skibiri pa pa. Borečkovi zajebalo, ne? GG, Alkane, GG! Jojo, bere Martine, bere, čeká, až mu pošle, ten jde, združíš to. 7 kg a združíš mu Twitter. A pak Martine. Neba. Ježiš, ty kokota, vím, že tady někde jsi zalezlej. Bingo. Ty vole, ježiš, tak cringe. Jo, máš dobrý playstyle, bro. Ale jsi hodně dobrý. Hodně, hodně dobrý, hodně dobrý. A už v klidu, v klidu, v klidu, nestříli. No, a ježiš, mě toho pokusil až skrz tu skálu, ty kokot. Jaj, rovně to zaměřilo. Počkej, po něm jde gang, to nejsou tejpci, to je gang, aha. Takže po něm jdou tejpci, ale to je gang. Ty asi nepatříš do vejvu, kamaráde. A nemá co však vejvovat. No, ten je dobře ožrali. Ježiš, ty vole. Hlavně nesmím naběhnout do 1v2 situace. Nemusíš dát win, stačí dát 10 kill. Já se snažím, kamaráde. Dobrý, to nechápu, jak jsem ho nezajebal. Navíc tam ty schody. Ten Merlin! To je čaroděj! Ježiš, ale ty vole, já jsem Tarzan zasraný. Doufám, že jsi potkal tady v chatu. Kamaráde, Martin už je dávno pryč. Takže na Bahamách. Už jenom dva, se mu to krátí. Oni bejskujou, tak cringe. Kdo je tam? Pořád je v chatu, ještě není na Bahamách. Let's go, už jenom dva killy. Já vím, ale tady píčo každej bejskuje, nebo jsou dva typci u sebe a to nechci fightit. No, hlou se mi líbí víc ovšem.
Ono už se mi zamlouvá. A nebo tam vzadu ještě někdo. A vím, všichni bejskou, nejebaní. Musíš jít rychle na někoho, než to, než budou mu tu sebe. No právě, no. Může na koho, když všichni hrajou ty vole World Cup. Tady z těch dvou bych potřeboval vyžrat někoho, na jeden hit jenom. Kdyby jsi zabil oba, tak už to máš toho. To je zase pravda, no. Kámo. Shit, boy. Je to tam retro. Fuck, počkej, Martine, dávej. Martine, lícíček. Přichystám permičku. Kámo, má tady 10 zpráv a z toho mě nadával, vážně si myslíš, že mi dál litro. Martinku. Hype, perma. Ještě nedal, ještě ne. Dám mu čas. Ano, dáme mu čas, dáme mu čas, dáme mu čas. Ano, samozřejmě. Ale Martine, jsi v chatu? Už se vytratil. Martine, máme tě tady? Parži 13-15 jako. Nahrál tuhle hru a pak má permu. Martine! Haló! Nedávej to prediction. Tam, že nebudu dát prediction. Haló Martine, já v tebe věřil. To by zajebalo, kamaráda. Kam jako utíkáš ty kakata? Ach jo, Marta tady není. Borec si tady šetří rifty kokot na movingu. Ať má jistý win. To to posílá, no. A potřebuji kill, kámo, když ani hrajou jak močky zasraný, všichni tady ty vole. Čum na tak hrajou prostě. No samozřejmě, HDK bude sprayovat, prostě jenom mě ty piče. Dobrý kámo, můžete si týmat na někoho jinýho, ale ne na mě do piči. Nuly zasraný. Kámo, co jak... Takže jak hrajou do píči ty lidi. Tak víš, že vyhol mi ty kokota. Ach jo, Martina. Čum, co to je za World Cup, ne? Ale buďte, toho výpříku asi nic nebude. Bohužel. Kurva, já jsem žralej. Kamo, co dělám?
to, co jsem udělal teďka. Ježíš, čím jak to hraje ta nula. World Cup Qualifier tady, na háji. No, nejhol se, vole, slabý kakat. Jej, 15 kilů ty vole, ne, tady bin. Insane.